Raiders came all the way down here. You need to do what you've been doing so far. Only more. Chaos is the ticket. Shake that tree until all the apples fall on down, and we'll bake us a sweet Panawan pie to serve up for Uncle Sam. I swear, Rico, I think we're on to something big. I'd better continue to do some faction dirty work if I want to find out who their international benefactors are. Takže kam teď? No tady je to vyřešený. Čluny. Co tohle? Tohle vypadá jako letiště. No já bych si to asi namířil někam dolů. A nebo pak se uvidí, no. Nebo když jsem tady pracoval pro ty hodně pro ty modrý, pro koleno, bych mohl pokračovat. No, nejdřív se dostanu k vodě. Vemu někudy. Tady je cesta. Jo. Tak si pojedu po zádech. Ale motorko, nebouchej. Kde seš? Aha. Krásná cesta. Po který samozřejmě nejedu. Kam to jede? To neumí zatočit doprava nebo co? A teď to střihnu sem. To asi nebyl dobrý nápad. Jsem ti udělal nějaký pořádný skok. Government troops today reported that they successfully hunted down and defeated a cell of the White Tiger Gang, who allegedly were hiding deep in the Lautan Lama Desert. President Panay commended his men on the success and stated that he himself would like the honor of peeling the skin off the skull of the White Tiger leader when caught. No. Oh, hello. Most. Já chci odprásknout. Mě se nedovolej. To je škoda. Reports of random raids on tourists are not true, according to the Panao Office of Internal Prosperity. The missing government officials from last week still remain missing and are likely to continue to be missing. But the citizens of Panao are cautioned not to be alarmed at all. The rumors of chaos in the streets are exaggerated. Ne, nepadaj. Se dostanu takhle sem. A prosím. To nechci tohleto auto. Chci radši tohle. Tough luck, compadre. Kterým směrem mířím? Mířím dovnitř. A já potřebuju... Já potřebuju sem. Takže já se otočím a posvištím někam, ať se podívám na něco. Control of this dwarf island after Baby Panay's regime crumbles, which is bound to happen real fast, thanks to you. Way to go, Hyundai.
Nákladák je blbej. Radši vemu fichtla. Čiž on na to neumí jet do kopce. Ono to nevyjede. No, to jedu asi za jedna. Tam je nějaká obří základna. Jak ho zničit? Co to je? V nějaký vysílání. Že bych se tam podíval, vyřešil to. Jdu tam. Vyjedu na strom. Žádná loď. Tam byly ty závody lodí, to jsem mohl zkusit. Ale teďka jdu ničit anténu. Co? Udělal jsem snad něco? Co tam bliká? Co tady dělají na skále? No jo, zase základna vojenská. Co to děláte? Jestli to přežiju, tak uvidíte. Takhle se vítají noví kámoši. Sekám vám to na kousky. Cípnuli ten za tím kulometem. Doufám, že jo. Si vemu nějaký jejich vrtulník a rozsekám jim to tam na hadry. Pokud se nebudu houpat zrovna do betonu. Já chci míru milovně vylíst na tuhle věž. Oni mi to nechtějí umožnit. Jo, další, co je? No co to má být? Tak. Klid tady bude. A nezvyšujte mi tu... ten poplach. A nechci žádný vrtulníky. Nepřátelský. Můžu se tady rozhlídnout. Bez toho, aby tady někdo řval. Tamhle je vrtulník. Jo. A tohle po mně začne pálit. Tohle je nějaký jiný vysílač, nějaký malej, ale taky pěkný.
Oni jsou to dva, no. On neklesá to, ten jejich poplach. Nějaký záchody nebo co? Okolo, jo. Někdo tady říkal, že jde okolo. No, jenže za chvíli poměr je vrtulník, to je mi jasný. Ukazateli červeným. A druhý ukazatel určitě znamená, že letí vrtulník. Aha, máme rakety. Co to? Ještě jsi blbej. A mně došly náboje. Pistolka. Co to letí? Tak. Ježišmarja. Ale vypadlo to z něj. Tak si proto mohl dojít. Sakra, to je velká věž. Tak si odpálit. A už mi klesá nebezpečí. To je v pohodě, takže než to klesne, tak já se tady budu snažit trefit. Já tam asi nedostřelím. A tady pod tím byly zbraně, asi je vemu. Co pak tady máme? Náboje. A pistolka. Granáty. Tak, teď potřebuji vlíct zase zpátky. Už mě nikdo nehledá, nic o mě nevěděj. Někdo řve, ale to mě nemusí zajímat. Ne, ježiši, člověk si splete tlačítko. No a jsem tady teďka, když tady nechci bejt. Sakra, tady jich je ještě. Jsem chtěl jenom odpálit tyhle ty. Tak kde je ten jeden páprda? Někde byl? No tamhle. Se tady maskuje. Tak, to by stačilo. Teď si vemu. No, když už jsem tady, tak si vemu ještě tady tu bednu. Tak, teď si vemu vrtulník.
Nebude jim to doufám vadit. Jenže po mně začnou pálit. Tak nastartuj. Po mně začnou pálit tady ty věže. Musím je zničit. Trošku to tady pokosím. Rakety, tak se mi to líbí. Ježíš. Jak to? Tak, šmejde. Že vrtulník sem prostě přiletí, když se mu zachce. Toto musím rychle zdemolovat. Jo, oni volají. Oni volají posily. Vyřešeno? Nebo co se děje? Fuj, to nechci, si ani kupovat nebudu nikdy. No, to už je zajímavější. Čtyřkolka, to je všechno. Tady je ten další vrtulník, tamhle. Se nějaká posila. Jsi moc neškrt. Tady upravím. No, další ocenění, tak se mi to líbí. Ještě někdo tady bude volat posily. Doufám, že ne. Padej. Další vrtulník. Oni si nedají pokoj. Je to vůbec ten vrtulník? Ustřílil by nějaký blbosti. To není vrtulník. To tady ještě zametu. Kolik mám procent? 57. Na zničení tady toho už moc asi nebude. A tady ještě ty závory. Když se nepočítají, jak tak koukám. Kulometní hnízda. No, to je asi všechno. Hele, človíček. Se tady proletím, jestli mě ještě někdo uvidí, tak ho sejmu. Ale co pak to tu máme? Cože? Co to je za drzost? Co je to za krabici? Asi všechno, ne? Brokovničák.
co běží. Použij konzole. Mám použít konzole? Použij konzole, si jo, co to sakra zase je. Klávesy, helikoptéra. Vystřelit, vystřelit. Nic takového není. Ty taky ne. Brokovnicí mě chce sundat, no. Se tady asi objevujou, no. Tak. Musí pozbírat pár věciček. Prachy. Zatím. Tak. Zhebni. Se nějaký brokádník někde bude. Tak, to máme 74%. Tak. 79 to asi nedozbírám. Tak co, kde můžou být další bedny? Aha. Ne, na mě ne. Teď si doberu náboje. Že bych se podíval z vrtulníku zase. Tady. Tohle to jsem ani neodprásk. A ani to nestřílelo. Devadesát jedna, tohle je předpokládám všechno zdemolovaný. Jo. Nějaký sudy, ty se ale nepočítaj. Podívám se z vrtulníku teda. Tak, co tady objevím? Chci 100%.
zatím nic nevidím. Do těch hangárů nejde vlíst, mám takový dojem, to se ještě radši podívám. Nebo to tady někde je a já to nevidím. Ne, vlíst do nich nejde, rozstřelí dveře nejdou. Když odprásknu tady to, to je na nic. To je sice nepřátelský, ale taky se to nezapočítá. No, takže já nevím. Tady můžu kropit týden. K ničemu. Taková malá oblast a já to nedám na 100%. 91. Co si dá dělat? Nic tady nevidím. Jak zapnout tu konzoli nebo co, abych viděl všechno, co jde zničit? Nevím jak. Dělat. Aspoň mám vrtulník. Takže kam se vydám? Buď se vydám sem. A jo, koleno je dobré. Budu makat pro koleno. Když to je stejně daleko docela. Mohl bych vystoupat do největší vejšky. Pak volným pádem padat kilometr, a to je taky ocenění. Je, tady si něco pokosí. O, další věž. Jenže on přiletí vrtulník a zabije mě, to známe. Nic nebude. Doufám, že po mě nepůjdou. To samá, podobná základna, jakou jsem teď vyčistil. 10 kiláků daleko! Jsem se tam měl asi přesunout, ale já to... Dobře, tak já tam ještě doletím. Zkusím ten achievement dosáhnout. Když vyletím co nejvíc, ale příště už takovou dálku neletím. Rychlost potřebuju nabrát. Aspoň 200 km za hodinu. A tady vypadá, že letím docela rychle. Když se podívám, jak to ubývá. Tak nic moc teda. Takový město, hory, nějaký ostrov, ten bych mohl celý vyčistit.
Co, jsem už nejvejš, nebo jak? Jsem zvědavý, jak dopadnu s tím oceněním. Doufám, že budu padat dost dlouho. Asi bych si to měl sejfnout, než vyskočím. Taky mohl být dobrý nápad. Až nedoletí, až do vody. Cože, to už jsem to hrál 9 hodin. Když takhle vystřelím, tak tam to určitě nedoletí. Vybouchne někde v prostředku, nebo to zmizí. Pět kiláků. Zajímalo, jestli furt ještě stoupám. Hele, tamhle je to letiště na levou. Tam jsem řádil. A když přestanu držet dopředu, no jo, já furt ještě stoupám. No, nevadí. Vylítnu až někam z atmosféry ven. No už jsem. Budu brzo skoro nad tím. Ještě já nebudu padat kolmo dolů, ale šikmo. To už bych mohl skoro skákat. Jenže tamhle bych mohl dopadnout do vody. A tam by mi nic nepomohlo, pokud by nebyla poblíž žádná loď a musel bych plavat půl hodiny. No já to radši aj dopadnu do lesa. Tak 4,59, jo. Tak, zjistím takhle nějak, jestli ještě stoupám. Posunuje se něco? Posunuje, no. To je otázka. No, každopádně já budu tak 5 km vysoko teď. Takže já si to sejfnu a skáču. Sejf, jo. A volnej pád. Ujá. Kde je ten cíl tam? Tak vyrovnej to nějak ke 4,60 daleko, 4 km. No, takže já to musím mít splněný v polovině letu. Je to vratký. Jak jsem daleko? 3,8 myslím tam bylo. Nedělej blbosti, ale vrtulník padá. Padá rychlejš než já, no, to jsem přesně chtěl předtím udělat. Pustit vrtulník, ať padá, a přiháknout se k němu. Byl bych dole rychlejš. No, i když se o tak moc rychlejš, to nevypadá, no. Protože on padá jak chytře, abych padal střemhlav. No, ale už bych to ocenění měl mít, ne? Aspoň myslím, že tam bylo 1000 metrů. A to je pohodička. Dole se hezky rozmáznu. Ocenění nikde. Podvod.
ušili na mě boudu. Říká se, doufám, tomuhle base jump. Nebo jestli musím letět střemhlav. To budu muset zkusit jindy. No, nejspíš asi jo, protože vypadá, že takhle to nebere. Doufám, že se nerozmáznu. A otevřu včas padák, což už bych měl brzo asi teď dělat. Rovnou ho odpojím. Tak. To jsem se proletěl. Tohle nejde zničit, jo. Ten je zlej. Hodnej. No, to jsou kolenáři. No, bych vám to tady odprásk. A možná to jde zničit. Třeba ty věže, ze kterých střílej, tak ty taky nejsou červený. Kidy, kidy, kidy. Mě by řekl, jdi tam, zabi tohodle, vymalováno. Ne. Jasně, to už známe. It is time to claim this place. And you, Scorpion, you see to it that I get inside alive. Enemy located. All units attack on site. Damnation! We can't get through, Scorpio. Help us open the entrance somehow. There is surely a panel on the inside. Jo? Vy jste mě ani nevyléčili, já mám tady blbnout. Aspoň se mi tady nemotejte, když pracuju. Tak. To už mám zase nula nábojů do ty snajperky. Tak si to vyměním, no. Sloupy, teda sloupy, ty komíny, které jdou zbourat, tak to jo, a tohle nejde zbourat, to je škoda. To by udělalo velký výbuch. Náboje, granáty, no tak když mi ty granáty dávají, tak já to vyzkouším. Dva. A sakra. Oh, ho, ho.
Tak to je pěkný, to se mi líbí. A teď to zmizí? Škoda, mohl tady být pěkný bordel. Dejte mi ty granáty, to jich je tady nekonečno, nebo co? Bych se ještě pokochal. Tak se nepokochám. Pokochám se, až to budu kosit zevnitř. Otevřít. 1, 2, 1, 4, 2. Málem jsem se přemáčk. He did it! Move out! Good, we secured the entrance. Regroup on me! They have breached the entrance! Enemy reinforcements! Stay covered and hold this position! Vy jste nekecali. Velmi jsou hodný. Krásně. Skrz díru, dej sem hlavu. Tak, ještě něco. Já vím, že do mě někdo ze stran střílí. Asi bych to měl začít řešit. Hej, blbne. Tam je soudek. Musím poslat dárek, ale tak daleko asi nedohodím. No, dohodím. Jde to zničit? Nejde. Ale lékárna, to se mi docela hodí. Tady svištějí kůlky. Posila, no já to věděl. Vylezou a nechají se pozabíjet. Co to je? Jen vylez. Tady se budou kácet všechny ty sloupy, zase sloupy, sakra. Já říkám, že jsou to komíny. Ale ostřelovačka? Ne. Co chcete? Vítámhle je Pablpa, vy tam běžíte. Ne. Zase se všichni pletou. Letou se mi do cesty. Ale mě nepřejíždějte. Ty nemůžeš střílet. Tak, tohle by bylo. Pojď dolů. Víte, tady byl ještě jeden, vy jste mi ho zabili. Nezabili. Tak se mi to líbí. Tenhle tady blbne. Nějaký ocenění jsem dostal, ani jsem si nevšiml. Demolition officer. Asi to sejfnu.
Docela dlouhá mise, jak tak koukám. Respektive dobytí Strongholdu. Mě střílí do plešky, když jsem schovaný. Já! Parchante! Vyžeru. Ale mám plnou životnost. Nemá tady dělo? Nemá. This is it. I'll just hack into their system via this terminal. Scorpio, keep them off my back until I can change the control codes. Jo, a kde jsou? Kudy přijdou? Vy jste mi ho zabili, vy parchanti. Tak. Kde jsou další? Jo, horem. Správnej terorista chodí vždycky předem a ne zadem. To už by mohlo stačit, ne? Tam jsem si na vás mohl vzít vrtulník. A oni se vzali na nás. Tak pojď ven. 4, 1, 3. Tak. I got it. It's ours now. Prosím. A teď jdu ničit. Hlavně komíny. Hele, nová oblast pro koleno. Jenže já jsem s váma ještě neskončil. Hihihi, to je pěkný. Tenhle spat jinak. Když ho rozstřílím tady nahoře. Tak spadne zase jinak. Skoro jako komín. Škoda, že tohle nejde rozsekat. No. Ale komíny jsou pěkný. Prostředku. Spadne na ten druhej. Ale nepadá ještě. Teď akorát znečišťují ovzduší, to musím zamezit. Že ty bouchají nějaký sila, ty bouchají hodně rádi. A tamhle ještě. Se tady u toho nepočítá, tady u toho se to nepočítá. 61.
Málem bych zapomněl, ono to se to sice stejně zase obnoví příště. Ale musím to odprásknout. Tam musím zahlít nějakou nádrž. Nebo to není? Je. No. ...76%, no, zbytek bude možná už jenom tím, že budu sbírat věci, ale to tady sbírat nebudu. Ještě se to tady prohlídnu, tady ty roury. Tak nic, no. Tak to pak jsme tady objevili. Žádná hlavní mise. Vypadá to, že ne, takže já asi zaletím. Smugglers. Asi zaletím sem.